happy is the mother who bore you and nursed you? Rather, how happy are those who hear the word of God and obey it? Teach us to pray, just as John taught his disciples. When you pray, say, Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us day by day our daily bread. And forgive us our sins, for we also forgive those who sin against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. In the Holy Scriptures, God declared the Messiah would come to be the Savior of the world. The life of Jesus gives evidence that he is indeed the one the prophets spoke about. Isaiah prophesied that the virgin will conceive a child and will give birth to a son. Centuries later, the birth of Jesus was the fulfillment of that prophecy. The Holy Scriptures declared that the Holy One to be born would be called the Son of God. This means that Jesus was to be called the Son of God in a spiritual sense. We see this in how he lived his life. He healed people from disease, forgave their sins, turned them back to God, and promised them a place in God's eternal kingdom. He offered himself as a sacrifice for sin in their place, and then rose again, conquering death. Jesus said, "No one can take my life from me. I lay it down of my own accord." The life of Jesus not only fulfilled the writings of the prophets, but also confirmed the truth of God's holy word. The prophets declared, "The word of the Lord is flawless. Your word, O Lord, is eternal." Jesus himself said, "Heaven and earth will pass away, but my words will never pass away." Jesus came to give us life in all its fullness. But when man disobeyed God in the Garden of Eden, he chose to go his own way, and his actions separated him from the Creator. The Holy Scriptures declare that all have sinned, and the payment for sin is death. This means a spiritual death, eternal separation from God. But just as God provided a ram to die in place of Abraham's son, so he sent Jesus the Messiah to die in our place. His life, death, and resurrection restored the relationship between God and all those who put their trust in him. Now, those who follow Jesus not only have their sins forgiven, but are saved from God's eternal judgment. They are assured of paradise and will live with him forever. It is this life and freedom from the guilt and power of sin that Jesus offers each person today. This does not mean following a religion, but choosing to have faith in Jesus, who says, "I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come into him." This means turning to God and trusting Jesus to come into our lives, to forgive our sins, and to make us what he wants us to be. It is not enough to intellectually agree with his claims, nor to have an emotional experience. We receive him by grace through faith as an act of the will. When people are ready to become followers of Jesus the Messiah, they may speak to him in a simple prayer. Perhaps you are ready now to open your life to God. If so, you may join in the following prayer to him, silently, in your heart.
Lord Jesus, I need you. Thank you for dying on the cross for my sins. I confess and repent of my sins. I open the door of my life and receive you as my Savior and Lord. Thank you for forgiving my sins and giving me eternal life. Make me the kind of person you want me to be. As I become one of your followers. Amen. Jesus said about his followers, "My sheep recognize my voice. I know them, and they follow me." In order to experience the abundant life which Jesus promised, his followers talk to God each day in prayer and read or listen to his word. They tell others about him and meet regularly with those who love and follow him. Remember his wonderful promise. All power is given to me in heaven and in earth. Lo, I am with you always, even to the end of the world. Potřebujeme tě, pane. Šťastná je matka, která tě porodila. Šťastnější jsou ti, kdo slyší Boží slovo a žijí podle něho. Mistře, nauč nás modlit se, jak to učil i Jan Křtitel. Můžete se modlit. Otče náš, který jsi v nebesích, buď posvěceno tvé jméno. Přijď tvé království. Staň se tvá vůle jako v nebi, tak i na zemi. Náš denní chléb dej nám dnes. A odpust nám naše viny, jako my odpouštíme těm, kdo se proviní proti nám. A nevydej nás pokušení, ale vysvoboď nás od zlého. V písmu svatém Bůh prohlásil, že Mesiáš přijde a stane se spasitelem světa. Ježíšův život dokazuje, že byl skutečně tím, o kom mluvili proroci. Izajáš předpověděl, že Panna počne a porodí syna. O staletí později tato slova naplnilo Ježíšovo narození. Písmo říká, že ten svatý, který se narodí, bude nazván Božím synem. To znamená, že Ježíš bude nazýván Božím synem v duchovním, ne fyzickém smyslu. Vidíme to v tom, jak žil. Uzdravoval lidi z nemocí, odpouštěl jim hříchy, vedl je zpět k Bohu a slíbil jim místo v Božím věčném království. Sám sebe nabídl jako oběť za hřích místo lidí a pak vstal opět z mrtvých a tím porazil smrt. Ježíš řekl, nikdo mi můj život nebere, ale já jej dávám sám od sebe. Ježíšův život nenaplnil jen slova proroků, ale potvrdil i pravdu Božího svatého slova. Proroci říkali, Hospodinovo slovo je přímé. Tvé slovo, Hospodine, je věčné. Ježíš sám řekl, nebe a země pominou, ale má slova nepominou. Ježíš přišel, aby nám dal život ve vší jeho plnosti. Když ale člověk neuposlechl Boha v zahradě Eden,
rozhodl se jít svou vlastní cestou a jeho činy ho oddělili od Stvořitele. Písmo svaté říká, že všichni lidé zhřešili a že důsledkem hříchu je smrt. Znamená to duchovní smrt, věčné oddělení od Boha. Ovšem stejně jako Bůh poskytl berana, který zemřel místo Abrahamova syna, poslal i Mesiáše Ježíše, aby zemřel místo nás. Jeho život, smrt a vzkříšení obnovili vztah mezi Bohem a lidmi, kteří se na něj spoléhají. Lidem, kteří následují Ježíše, Bůh odpustil hříchy a zachránil je před věčným trestem. Mohou si být jisti tím, že s ním budou žít navěky v ráji. Tento život a osvobození od viny a moci hříchu nabízí Ježíš všem lidem i dnes. Neznamená to řídit se náboženskými zásadami, ale rozhodnout se věřit v Ježíše, který říká: stojím před dveřmi a tluču. Zaslechne-li kdo můj hlas a otevře mi, vejdu k němu. Znamená to obrátit se k Bohu a požádat Ježíše, aby přišel do našeho života. Odpustil nám hříchy a změnil nás v takové lidi, jaké nás chce mít. Nestačí jen intelektuálně souhlasit s tím, co říká, nebo prožít nějaký emocionální zážitek. Ježíše přijímáme díky Boží milosti vírou, rozhodnutím svojí vůle. Když jsou lidé připraveni stát se následovníky Mesiáše Ježíše, mohou k němu mluvit v prosté modlitbě. Je možné, že jste v tuto chvíli připraveni otevřít svůj život Bohu. Pokud ano, můžete mu tiše ve svém srdci říci tuto modlitbu. Pane Ježíši, potřebuji tě. Děkuji ti, že jsi na kříži zemřel za mé hříchy. Vyznávám ti své hříchy a lituji jich. Otevírám ti dveře svého života a přijímám tě jako svého spasitele a pána. Děkuji ti, že jsi mi odpustil hříchy a dáváš mi věčný život. Změň mě, abych byl takovým člověkem, jakého mě chceš mít. Chci být jedním z lidí, kteří tě následují. Amen. Ježíš o těch, kdo ho následují, řekl: moje ovce slyší můj hlas, já je znám, jdou za mnou. Aby mohli prožívat tento plný život, který Ježíš slibuje, mluví jeho následovníci s Bohem každý den v modlitbě a čtou nebo poslouchají jeho slovo. Říkají o Ježíši jiným lidem a pravidelně se setkávají s dalšími, kteří ho milují a následují ho. Nezapomínejte na jeho úžasné zaslíbení. Je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku.